Nazdar lidi, tady na Kaši a vítejte u tohohle velice krátkého informačního videa. Dneska totiž bohužel tady na tom kanále nestíhám vydat video, ale na druhou stranu jsem právě teďko vydal druhý video na svém druhém kanále a je to docela pěkný vlog, tak se můžete jít podívat a pokud na mém kanále pořád ještě nemáte odběr, tak to zvažte a pokud tam nemáte zvoneček, tak to byste měli, aby vám nic neuteklo. Takže běžte tam, odkaz na to je dole v popisku nebo tady na obrazovce, no a já se tam s váma uvidím, takže běžte, no a až to zkouknete, tak se zase vraťte a můžete se podívat na nějaký starší video. Takže tak, mějte se krásně a zítra video zase bude, nebojte se, to už stíhám. Tak jo, mějte se krásně a přeju vám krásný den. Čau, čau.